Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Ropa, tohle je R-Comic a vítejte zpět u hry Manlords. Minulý díl byl poměrně zajímavý, nechyběla akce, nechyběly souboje, nechyběl hladomor, nechybělo obchodování, ale všechno jsme zdárně zvládli. Je to věc, která se povedla, nicméně čekají nás nové výzvy. A na ty výzvy se rovnou můžeme podívat, protože je září a září znamená, že už nám odkvetly veškeré byliny, nebo respektive vyčerpala se naleziště bobulí, která jsou sezónní. V současnou chvíli disponujeme třemi sběrači, kteří nám pomohli zásadním způsobem nabůstovat jednotlivé jídelní pozice, nebo respektive to, čím disponujeme. Máme 19 bobulí, což ale není moc, protože v konečném důsledku je to pouhých 3 měsíce zásob. A stejně tak paliva. A my máme několik významných problémů. Nám samozřejmě běží tato naše zemědělská část, která je tvořena statkem, je tvořena větrným mlýnem a je tvořena obecní pecí. Obecní pec v současné chvíli ještě nefunguje, protože jsme distribuovali jednotlivé obyvatele, respektive jednotlivé rodiny, nejprve do statku, potom následně do větrného mlýna. A už máme jenom jednu jedinou rodinu, která může něco dělat. Já se domnívám, že v současnou chvíli, a myslím si, že jsme ještě řešili zásadní problém, který spočíval v tom, že dřevorubecký tábor v podstatě není schopen zásobovat současnou poptávku dříví. Ale uvidíme, co s touhle s tou jednou rodinou uděláme, kam bychom jí dali. Myslím si, že nejracionálnějším způsobem by bylo dát jí do naší obecní pece, která se nachází zde. Obecní pec bude produkovat chléb, což je samozřejmě věc, která je jasná. Nevím, zdali je k tomu potřeba nějaká spotřeba paliva, ale zřejmě ne, protože tady není nic napsáno, ani nevím, co jakoby dalšího. I když logika věci by ukazovala, že spotřeba paliva by měla být. Uvidíme prostě, co přinese tenhle ten díl, jdeme se na to podívat. Jako poslední věc, kterou jsem ale zapomněl hned v úvodu zmínit, je to, že hned vedle našeho tržiště se zde nachází držební dům druhé úrovně. My máme teď současnou chvíli možnost, protože máme spoustu jídla. Splňujeme veškeré požadavky, okamžitě začít stavět další statek, nebo respektive držební dům na druhou úroveň. Což je pro nás naprosto klíčový. V momentě, kdy se tohle podaří, Robešův týnec získá další bod. Aktuální úroveň osady je výzka, každopádně příští úroveň osady již může být vesnice a my budeme mít splněné veškeré podmínky. Co více ale, a co je mnohem důležitější, tak je, že díky tomu se nám otevře další možnost. Ale já úplně nevím, kterou si jako vyberu. Takže uvidíme, co všechno se nám jakoby podaří a co my budeme moci tady vyrobit. Pokusím se to udělat co nejracionálnějc. Dalším zásadním problémem jsou vojska Hildeborta von Benenreute. Protože lehká žoldácká pěchota a tohle je žoldácká pěchota. A vypadá to, že zabírají další z regionů. Je pravda, že já bych měl dobývat něco a úplně nejsem připravený na to cokoliv dobývat, protože moje město není úplně ve stavu, kdyby si vůbec mohlo dovolit cokoliv dobývat. Takže budeme doufat, že nějakým způsobem přežijeme a budeme doufat v to, že na nás Hildebort nezaútočí. Doufám, že se tomu nestane. A je to tady. A je to tady pomalu. A jestli je to tady, máme další druhou úroveň. Už je to hotový? Ne, ještě staví. Jsou to poslední úpravy. Úroveň osady se zvýšila, Robešův týnec je vesnicí. Oh, wow. Máme nový vývojový bod, hra se nám uložila. Tohle je zatraceně perfektní. Tohle je věc, kterou potřebujeme. Teď je potřeba se ale zásadně opravdu pobavit o tom, co my chceme dělat. My v současnou chvíli máme lov pomocí pastí. My můžeme udělat pokročilé stahování z kůže jako nastávající technologii. Zdvojnásobuje množství masa. To je fajn, zdvojnásobíme příjem. Nicméně já asi úplně nechci být závislý na výnosech jenom masa, který se prostě loví. I když neříkám, že by to nebylo špatný. Nicméně, když se totiž podíváme na samotné naleziště, tak to nebude nějaký extrémní zázrak, protože těch zvířat je 5, my jich za stolik nelovíme, než jich bude 20, zase to chviličku potrvá. Takže tohle nevidím úplně jako cestu. Usně jsou fajn, nicméně od toho máme kozy, který prostě pasivně ty usně provozují. Dále jsem si říkal, že bychom mohli zapřáhnout těžký pluh, nebo respektive použít tuhle technologii, která by nám samozřejmě umožnila zapřežení volků a efektivněji bychom obdělávali jednotlivá pole. Bylo by to fajn, nicméně potom jakoby stejně ten navazující tech ani nevíme, kdy prostě jako bude další, protože potřebujeme ještě další 3 domy. A tak jsem vymyslel, že bychom mohli dát cizí zásobovatele. Protože si postavíme budovu vozík s jídlem,
Nějaký bohatství regionu máme a v momentě, kdy ho budeme mít aspoň dostatek, tak budeme mít pasivní příjem jídla. Což se domnívám, že v tuhle chvíli bude řešit dlouhodobý problémy s nedostatkem potravy. Nevím, jestli to dělám správně, ale dělám to. Ano, tohle je věc, kterou já jdu prostě udělat. Ale zatraceně, teď jsem přeskočil ještě tady na tuhle část výnosy, o který jsem zapomněl v minulých dílech naprosto hovořit a podepsal jsem jenom, protože jsem na to chtěl kliknout. Kliknul jsem na to omylem, měl jsem otevřený dvě tyhle věci. Takže divoká zvířata na bohatých nalezištích se množí dvakrát rychleji za cenu o 50% nižšího výnosu plodin. Skvělý, udělal jsem to omylem. A nebo obyvatelé mohou vynechat každé páté jídlo. Snižuje spotřebu jídla, ale také snižuje oblibu. Ne, my potřebujeme, aby naše obliba rostla. Každopádně omylem jsem podepsal tohle, takže sorry, je to tak. A ještě když se podíváme na výrobu, no tak ta není hotová. Já jsem si pamatoval, že tu není něco hotového, tak jsem se tomu nevěnoval. Co se dá dělat, udělali jsme možná chybu. Každopádně budeme mít lepší výnosy ze zvířat čistě teoreticky, jestli se jednoho dne rozmnoží. Mimo všechny zmíněné problémy, o kterých jsem mluvil, považuji za důležité ještě jednu věc. A to je stav našeho kostela. V současné chvíli se jedná o klasický dřevěný kostel. Nic proti ničemu, nic proti kostelům. Dřevěný kostely byly fajn. Samozřejmě, že ano. Až kolikrát byly dřevěný kostely do strašně jakoby velký budoucnosti od středověku. Kolikrát je rušila až Marie Terezie, takže dřevěný kostel jakoby nic proti němu. Ale problémem je, že tady tyhle lidi jsou strašně zhejčkaný a v podstatě úroveň kostela nám dává jenom plus 13 v podstatě k morálce a růstu obyvatelstva a všem. A já od minulého dílu již kupuji tašky. Naše tašky se nacházejí zde ve skladišti a v současné době máme v držení 8 tašek. V momentě, kdy budu mít nakoupeno, jakože něco prodáváme a kupujeme. Ty tašky jsou drahé, já vím, není to úplně ideální obchod, ale směním peníze za surovinu a tuto surovinu potom využiju na přestavbu našeho kostela. A věřím tomu, že v momentě, kdy ten kostel bude dřevěný kostel s pálenýma taškama a nebudou tam jenom tady tyhle ty došky, tak to bude mnohem dramatičtější všechno a mnohem zajímavější a mnohem kvalitnější a já nevím, co ještě dále. Jo, ale bude to skvělý a lidi mě budou milovat, doslova mě budou adorovat. A v momentě, kdy mě budou adorovat, budou se sem stěhovat další a já doufám, že v ten moment budu moct jednotlivé rodiny umístit do dalších, řekněme, významných surovinových a potravinových řetězců, kde budou pracovat spokojeně až do smrti. Hele, ale mezi tím já můžu pořád vylepšovat, takže já nevidím, dobře, můžu vylepšit jenom jeden dům, ale v podstatě proč ne? Proč bychom se do toho nepustili, protože pět jich potřebujeme další úroveň, takže dokud máme tyhle ty možnosti jen do toho. My máme 14 mouky, respektive 20 mouky. My máme vlastně hrozně moc mouky. A já ale potřebuju tu jednu rodinu, abych potřeboval prostě mít víc lidí, ale já vím, že dochází. Já potřebuju, aby mi rychle přestavili tady tenhle ten barák, ať ty lidi mají kde bydlet a v momentě, kdy budou mít kde bydlet, tak samozřejmě vás dáme do obecní pece a budete vyrábět chleba, ano? Prosím, tohle to musí vyjít, sakra. Dochází jídlo moc. Jídlo dochází moc, moc dochází jídlo. Ale ne, ten hlad má strašně zatracený velikánský podíl na moji oblíbenost. Já se stávám neoblíbeným vládcem, z čehož nejsem úplně nadšený. Dostavte to, trvá vám to strašně dlouho. Výborně. Výborně. Obecní pec. Zaměstnat rodinu a fungujte tam, prosím, fungujte tam. Ale vraťme se k našim technologiím. Protože nám dochází jídlo a máme 5 goldů, což je, no, není to moc. Každopádně máme vozík s jídlem a vozík s jídlem, kam já bych vozík s jídlem mohl dát. To musí být napojený na cestu, že jo, takže vozík s jídlem, když bude tady, tak na tu cestu je napojený. Bůh, je napojený na cestu, naprosto skvělý. A taky jsem si povšiml toho, že my máme strašně moc a výrobních materiálů, jako je kůže. Jenže kůže potřebuje stezku. Máme jí 91 a 72 goldů nás bude stát otevření stezky, ale to bychom čistě teoreticky měli našetřit. Na druhou stranu divokých zvířat přibývá zásadním způsobem, takže bychom z nich měli mít nějakou výnosnost. Já bych bejt váma úplně nekácel, chlapci, tady. Když vám přesunu vaše kácesí schopnosti dřevo jednou, tady je jedno dřevo. Dobře, je tu jedno dřevo, ale kácejte tady zatraceně. Tam přece snad jsou nějaký stromy, ne? Tohle je naprosto v pohodě. Chci říct, že nepotřebuju, aby mi to káceli tady, protože divoká zvířata se mi teď samozřejmě množí. A díky tomu, že se množí, tak získáváme i maso,
který já úplně netvrdím, že to maso nás zachrání, ale přeci jenom přibývá, pomalu a jistě přibývá a nejsme jako v naprostém deficitu. Máme chleba, my máme jeden chleba, uvařil jsem, upek jsem vlastní chleba. Můj chleba, kde je ta pekárna? Ta pekárna je tady, pojďme se podívat, co se děje v naší obecní peci. Tady máme naprosto efektivní trojkolí našeho potravního průmyslu. My umíráme a nikdo v peci nepracuje. Je zde pohozený chléb. Je zde pohozený chléb, který budeme distribuovat na našem... Omylem jsem vlezl do spíždírny, který budeme distribuovat na našem tržišti, což je fenomenální. Ale tady se nic nepeče, ale znamená to, že někdo... Nese chleba. Ten chleb nese chleba, který sice zmizel z jeho košíku, ale budeme věřit, že tam ten chleba je. Hele, obecně se dá říct, že víceméně máme stabilizovaný naše jídlo. Plus minus, já vím. Není to úplně extrémně jako dobrý, ale pořád máme maso, pořád přibývá chleba, pořád jako všechno. Byť se pohybujeme na hranici hladomoru. Ale nehladovíme úplně extrémně, takže já věřím tomu, že je to jako dobrý. Je to dobrý. Nicméně se blíží i zima. Což znamená, že bobule určitě nebudou, že určitě nic neporoste, že my si musíme vystačit maximálně se zvířatama, které jsou paradoxně ale na vysokém počtu. Možná nám zásadním způsobem ona technologie, jakže se to jmenovalo, moment, výnosy, loviště. Já si domnívám, že ta loviště nám teď zásadním způsobem pomohla. A my stále vyděláváme peníze a minimálně nevnímám to, že by nám klesal příjem potravin, což je věc, která je naprosto zásadní. Já jsem sice dal stavět ten vozík, ale já teď nemůžu s ním nic dělat, protože všichni lidi jsou zaměstnaní. I když vy, kdybyste tady nebyli a teď budete v tom případě, budete nepřiřazený, Bůh, lidi nakupují jídlo. Teď se můžete vrátit zpátky sem. Lidi nakupují jídlo. Naprosto fenomenální. Tohle to byla věc, kterou jsem chtěl vidět. A ukaž mi vozík. Jo, je tady. Je tady vozík s chlebem. Sice utratí, kolik tam bylo, 4 goldy, což není úplně tak dramatický, 10 tašek. Okamžitě začít stavět novej kostel. A budeme ho stavět zase opět na úkor statku. Ale... Pokud mě moje zemědělské znalosti neklamou, jakože věřím, že mě dost možná klamou, tak v zimě se nedá pěstovat nic, v prosinci už vůbec ne. Tudíž já pevně věřím tomu, že teď je stejně to pole nechaný ladem, tenhle ten rok, možná se jenom nějak jako okopá, nebo se s tím něco takového stane, ale měli bychom mezi tím být schopný aspoň upgradeovat tady náš kostel, což přispěje k popularitě. Máme novou rodinu. My máme novou rodinu. Přišla nová rodina, což je naprosto klíčová záležitost tuhle z tu chvíli. A nová rodina, kdyby se mi dal pracovat do stájí, tak by v současnou chvíli mohla... Já jsem objednal koně. A chtěl jsem objednat volka, proto ho nemůžu nikam přijít. Dobře, fajn. Já jsem zjistil totiž, že ten kůň není zas tak dobrý, jak jsem si původně myslel, protože ty lidi tady asi zřejmě chtějí jenom ty volky. Stejně tak tady a stejně tak kdekoliv jinde. Takže já úplně nevím, k čemu mi ten kůň teď v té stáji je. Možná, kdyby jsem sem někoho dal, tak s ním bude fungovat, ale... Ale asi chvilku počkáme teď a nebudeme vymýšlet blbosti. Každopádně, abych na to nezapomněl, teď už tašky vůbec nepotřebujeme. Takže já zakážu obchod s taškama. A ponechám to zatím takhle, jak to je. My vyděláváme drobně na prknech na kameni, vyděláváme na usních, který teď ale nemáme vůbec žádný. Ale když našetřím dostatek peněz, tak by se mohl obchodovat s kůžema, který také vydělávám. Takže...
si myslím, že je to zatím docela pod kontrolou do doby, než nás někdo napadne. A do doby teda, než nám dojde jídlo, ale myslím si, že to jídlo je vlastně relativně pod kontrolou. A já pořád mohu vylepšovat držební domy na druhou úroveň, takže udělám to i zde. A pokud můžu, ne, zase opět nemám klády, ale dobrý, to je v pořádku. Problém s kládama se dříve nebo později vyřeší. Ale nezastydněme na nějaké rovině, kdybychom se nerozvíjeli. Takže každý držební dům druhé úrovně je pro nás naprosto klíčový. A díky tomu, že mám držební domy druhé úrovně, tak si také mohu vybírat z mnohem širší palety dostupných vylepšení, jako je krejčovská dílna, ševcovská dílna, takže boty, oblečení, šípařská dílna, válečné luky, byť je tady kuše, truhlářská dílna, což jsou dřevěné nástroje a štíty, pivovarnická přístavba nebo kovářská dílna. Nemáme železo, ale tohle by nebylo od věci, když to železo mít budeme. A jakože my železo máme, pokud se nepletu, zde, naleziště železa, výborně. Na druhou stranu, jestli by nám se teď nevyplatilo začít stavět sakra nějaký luky, ale ono nám to sebere zase někoho vodněkať, takže já bych v tuhle z tu chvíli možná chvililičku počkal s tím, co chceme udělat. A počkám s tím do doby, než budu vědět, jaký dopad bude mít dostavba našeho kostela z dřevěného na kamenný. Což samozřejmě jistým způsobem musí ty lidi potěšit. Už teď jsou na 61%, protože rozmanitost jídla na našem tržišti je poměrně široká. Mohou si koupit chléb, maso nebo bobule, případně se nají čeho dalšího. Ne, tak bobule ne, ale nají se vajec. Dobře, mají tři jídla, musí být naprosto spokojený. Jak my jsme tady na to? Moment, tohle to vypadá velice zajímavě. Během chviličky budeme doslova a do písmene svědky dostavení našeho kostela. Mě by zajímalo, jestli budu mít na výběr větší paletu zvonění zvonů. 250 moci. A máme nový kostel. A jsou tu pohřbení někteří z našich padlých. Na svaté půdě. Nejsou v masovém hrobě. Wow. Krásný kamenný kostel máme. Podívejte se na to. Tohle je neskutečná nádhera. Svatostánek v Robešově Týnci. Tohle jedno bude historická památka tohohle z toho města. A Robeš se o tohle... Co to je? Robeš se o... Co to je? Co tohle je? My máme tady sbírku obřích hlav. Sbírka obřích lebek, my tady máme kost... Proč jsou v kamenném kostele obří mutantí hlavy? Z jakého důvodu jsou tady tyhle s tím mimozemšťani? Kdo tohle sem dal? Proč je tady ta... Kde jsme nabrali tolik kostí? To jsou nějaký trofeje svatých nebo něco takový? Tak tohle je mimořádný úlovek. Dobře, co je? Je tady ještě něco krom tyhle věci? Nevypadá to. Nevypadá to. Ale jediná bizarnost, která se tady nachází, tak jsou tady tyhle ty makrocefalí palice. Něčí, podívejte se na ty bulvy, to je monumentální, zajímalo by mě, kdo má takovouhle gigantickou hlavu. Ale asi do toho nebudeme rejpat teda. Úroveň kostela plus 14. Jako skutečně plus 14. Jenom. To jsem čekal, že bude mnohem víc. Jako naprosto regulérně jsem teda čekal, že tohle bude mnohem víc. A stěhuje se nám sem nová rodina, což je naprosto fenomenální. A my nemáme, máme 10 klád, což je fajn. Já jednu rodinu dám sem do statku, zase zpátky, protože jak se znám, tak určitě bych zapomněl na to je sem dát. A vzhledem k tomu, že máme strašně moc divokých zvířat, dokonce se přemnožili, tak sem dám ještě druhou rodinu, která se bude věnovat lovu. Protože díky tomu budeme mít víc masa, díky více masa... Budeme mít požadavky, jsou nesplněné, tento držební dům snižuje oblibu. Tenhle držební dům snižuje oblibu? Nabídka stánku s jídlem. Ježiši Kriste, dochází nám jídlo, já tomu rozumím, že teď lidi nemají co nabízet. Dochází nám jídlo. Dochází nám, okamžitě někdo něco vypěstujte, upečte něco, máme mouku? Já předpokládám, že nám asi došla mouka, že ano? Počkat, moment, sípka. Vidím já tady? Jo, vidím, ale nevidím, kolik toho máme. No každopádně asi zřejmě máme problém. Potřebujeme víc masa, zásadním způsobem potřebujeme víc masa. Já přidám rychlost a budu doufat, že se to všechno zlepší. Ale těch domů, který mě nemají rádi, tak už jsou dva. Což...
což mě moc nepotěšilo. A zjistil jsem, že tady se nezměnil zvuk. Já jsem čekal prostě takovou rozmanitost těch zvonů, že by jsem si mohl dát zvonku hru nějakou takovou pěknou, jako v Budějovicích, tam to hraje Budějcům cesta, ale tady nic. A ještě, no... Na to, že máme kamenný kostel, tak teda úplně nevím, no. Myslel jsem jako, je tam sice obří hlava, ale tohle to mě nepotěšilo. Maso pomalu stoupá, ono zase ubejvá, ale pomalu stoupá, což by mělo ale uspokojit nabídku jídla. Ne, nabídka stánku s jídlem, jak to že? V tenhle tu chvíli, ale přece nabídka stánku s jídlem. Proč je vozík opuštěný? Tak přece tady si někdo a máme bohatství, který je poměrně halt, bohatství regionu. Bohatství regionu, my v současnou chvíli můžeme otevřít a jednotlivou stezku, která se bude zabývat, buch, založ obchodní stezku. A my máme kůži a my v tuhle tu chvíli můžeme udělat vývoz, nicméně požadovaný přebytek bude, můžu to snížit nějak rychlejc, dobře, třeba 30, dobře, 50 kůží. A tohle to všechno můžeme obchodovat, jo? Tohle to bude v pořád. De facto jediný, co se vlastně s tím kostelem stalo zajímavějšího, je, že teď tu můžou být 3 rodiny, které pracují jako kněží. Ale úplně jako nevidím důvod, proč by se mě tady měl teď dát. A navíc všichni čekají. Je to hrobník, ten jde domů, ten čeká, nikdo neumírá. A bydlej tady. A mezi tím se zabírá Cvajau. Moment, kde je Cvajau? Cvajau bude tady, že jo? Ano, tady, samozřejmě, že se zabírá. A je tu Bandit Camp a tady je taky Bandit Camp. No, skvělý, dobrý, tak jo. Tak my umřeme, protože nás samozřejmě dostane náš nepřítel. Ale tak minimálně tuhle tu hru si aspoň užíváme a snažíme se přežít, což si myslím, že je klíčový. Hele, je březen. Takže bychom se měli začít starat o naše pole, předpokládám. I když je nechaný ladem, ale tak nějak jakoby něco se na něm musí jakoby kutat. Něco se tam dít musí. Vyděláváme peníze, aspoň drobně, ale vyděláváme. A zároveň ta úroveň kostela teda musím uznat, že mě úplně nenadchla. Očekával jsem od toho víc, podle toho, kolik jsem jako do toho investoval. Dobrou zprávou je, že zároveň v březnu vzrůstají i jednotlivý bobule, takže... To, co nás v minulosti zachránilo, budu doufat, že nás zachrání znovu. Prostě sbírejte bobule, sbírejte zeleninu. Vím, 3 kila jsem vydělal, já jsem vydělal 3 kila, viděli jste to všichni, no tak tohle to bylo. To byl masivní 341 bohatství regionu, já si jdu něco koupit. Hele, tohle nechápu. Nabídka stánku jídlem. S jídlem, jo. Tady. Prostě jídlo je. Tady je to úplně v pohodě. Vidím to i odsud, že tady prostě jídlo je. Je ho tady spousta. Ty lidi prostě prodávají. Jenom tady tenhle ten držební dům je debilní a odmítá se jakýmkoliv způsobem přizpůsobit k tomu, aby v podstatě, nevím, se rozvinul. Nevím. Ale to je rozkošný, jak přišlo jaro a rozkvetly ty kytky. No tak tohle je boží. Tohle je naprosto boží. My máme luční kvítí na našem trhu. A ten trh jak se rozrůstá, ne? To je úplně parádní, podívejte na to, oh, wow, to je nádhera, to je krása. Já musím postavit další oltář. A myslím si, že ten oltář bude naprosto skvěle, když bude usazený zde. Takový náměstíčko, no tak to jo, tohle to by šlo. Já bych se mohl pokusit postavit víc jednotlivých držebních domů a kdybych udělal... Ne, kdybych je udělal... Takhle jakože budou jenom... To je příliš malý, sakra. Tohle je místo na prd. Dobře, tak tady úplně držební domy nebudou optimální. Já bych je potřeboval dostat někam. Jeden by mohl být tady. Někde, já nevím. Přibližně sem. Jak příliš malá parcela? Už by to byla příliš malá parcela, teď tohle to přece musí bohatě stačit. Dobře, tak tady asi ten dům taky nebude. Moment. Já udělám tady cestu. A udělám ji přibližně sem. Tahle cesta bude zde. A následně na tuhle cestu tady můžu
přistavět obdobný počet domů, jako mám na druhé straně, i s dostatečnou velikou. Dobře, tohle je. Tři je dobrý, takhle je to fajn, takhle to bude v pořádku. Proč ty domy potřebuju? No protože potřebujeme víc lidí, jak můžete vidět, žádný růst obyvatelstva, všechny držební domy jsou obsazené, no to je klasika. A samozřejmě nemáme jídlo, ale ono jakoby ho nemáme, ale máme ho. Takže já bych zase to tak nedramatizoval, jak jsou na tom ty lovci, kolik toho vylovili? Dobře, fajn, lovci vylovili úplně všechno. Oni dělají usně, což je v pořádku, ale kdyby jsem tady odebral jednu rodinu, tak mi pomůže se stavbou. Což samozřejmě je věc, která je naprosto, naprosto vítaná. A případně by se mi mohl poslat na bobule, že ano? Ale tady už stánek nemají. A vy byste mohli v současnou chvíli začít stavět bylinky. Použiju na vás trošičku vydělaných peněz. A co s těma penězma já můžu udělat dál? Já samozřejmě můžu ty lidi nechat pěstovat zeleninu, ale nemyslím si, že je to úplně optimální. Na druhou stranu z těch usní, kdyby jsem zase přidal kozy někam, tak z těch usní děláme kůže. Kolik těch kůží máme? Máme ještě 53 kůží, takže my už jsme všechno prodali. Já možná? Ne, tady ne. Ale v držebním domě je číslo 1, což je tady. Já sem přistavím ještě kozí chlívek a sem dám taky kozí chlívek a sem dám. Dobře, fajn, tohle je asi maximální blbost, co dělám. Na druhou stranu je potřeba jenom, abyste pochopili, že čím víc usní, tím víc kůže, čím víc kůže, tím větší prodej, čím větší prodej, tím víc peněz a čím víc peněz, tím případně víc možností nákupu jídla. A zároveň díky tomu prostě vyděláváme a můžeme makat. A tady tyhle ty domy ty já si nechám naprosto přirozeně k tomu, abychom je mohli upgradeovat. Nám přichází čím dál tím více lidí. A když nám přichází více lidí, tak se domnívám, že nebude vůbec od věci, pokud my postavíme tavírnu úplně ne. My potřebujeme naleziště železa, my potřebujeme důl. Výborně, hornický tábor, to je přesně to, co chceme. Bude tady ve městě, je napojený rovnou na cestu, ne, může být jenom takhle, ale nezničilo nám to nic, každopádně hornický tábor mít budeme. A v momentě, kdy budeme mít hornický tábor, já mám tři rodiny, které teď nejsou přiřazený k ničemu, moment. Já se jenom podívám, tady je jeden člověk, tady je jeden člověk, tady je jeden člověk, tohle to funguje. Nicméně pole je ladem. Takže, děje se tady něco, nebo se tady neděje nic? Já teď úplně nevím, asi zřejmě se tu neděje nic. Když bych tady tu rodinu odebral, což mi udělá 4 rodiny sem, a stejně se tady neděje jakoby nic, tak můžou být užitečný někde jinde, jako třeba při stavbě tohohle z toho domu, že jo? Vysvětlete mi, prosím vás, někdo, co mám dělat s tím koněm, protože já vůbec nevím, kam ho... Já bych ho rád jako někam přiřadil, ale přiznám se, že úplně nevím... Nevím, kam toho koně přiřadit a nemůžu, jako nemůžu nikam. Daně, dobře, daně, nepotřebuju daně, potřebuju dřevorubecký tábor, tam by byl nejlepší, ale... Ale nemůžu. Prostě to nejde. Protože ten kůň je... Já bych na něm mohl jezdit! Já bych na něm tady mohl jezdit, kdyby to šlo, ale ono to asi nejde, ale bylo by to fajn, kdybych na něm mohl jezdit. Dokončili jsme další držební dům. Já se jenom podívám, jestli tady nemám možnost upgradeovat. Ne. Požadavky nejsou splněné. Co nám chybí? Nabídka stánku s jídlem a máme novou zprávu. Au. Obdrželi jsme hlášení, dobře, tlupa nájezdníků, budeme připraveni. Opravdu? Budeme doufat, že budeme připraveni, ale vzhledem k tomu, že teď už máme hornický tábor, tak já se mohu postavit jedny lidi, kteří budou dolovat. A vy tady v tuhle chvíli začnete vyrábět tohle. Budete vyrábět kopí a sečné zbraně. A jedni vyrábějí kopí a sečné zbraně, tak druzí... Bůh, vy budete vyrábět tohle, prostě budete vyrábět tohle. A mám díky tomu jednu rodinu, která teď funguje jako stavitelsky. Jenom nevím,
jestli se mi, odkud se mi ty lidi jako transformovali, jestli se mi jako automaticky přiřadili jiné rodiny. A to jsem si měl zkontrolovat, což jsem si neskontroloval, ale zatím to vypadá, že všechno běží. Jo, a tady jsem zapomněl, že ty lidi taky by měli pracovat, ale dobře, tak do příštího roku někdo se sem nastěhuje, ne? Musí se sem zatraceně někdo nastěhovat ještě během tohohle z toho roku. Dochází nám palivo, což je blbý, takže já přidám jednoho dřevaře, který bude dělat na dřevě a okamžitě z dřevorubeckého tábora to budete tahat sem. Protože pokud je jenom 25 palivového dříví, tak to opravdu a skutečně není jako mnoho. A asi jsem udělal jednu chybu, my sice těžíme železnou rudu, ale já si budu potřebovat slévárnu, že jo? Jo? Potřebujeme vyrábět železné desky neboli železné ingoty. Takže já jako tady můžu postavit tavírnu hned vedle naší pece. Bude to efektivní, protože to bude hned vedle sebe. A potom tady bude kovárna. A vy budete vyrábět, co můžete vyrábět? Nářadí, což je super. Meče, kopí, halapartny. Wow, můžete vyrábět spoustu věcí. A vy tady děláte šíparství, co můžete dělat vy? Vy děláte jenom luky, dobrý, chápu, naprosto tomu rozumím, děláte jenom luky. My pořád jako drobně bojujeme s tím jídlem, já nevím, jak moc ty vejce pro nás jsou důležitý nebo nejsou důležitý, ale já jsem prostě postavím aspoň jedny slepice, kdyby náhodou, já vím, že to jako není moc, já by se měla si začít dovážet nějaký jídlo, že jo. Když ty bobule pomalu jistě přibývají, maso taky přibývá. Máme jednu zeleninu, dobře, ubejvá to a přibývá to, nějakým způsobem tohle to zvládneme. Dobrou zprávou je, že i přesto, že loví jeden lovec, vyrábí maso, bylo by fajn asi, kdyby byly dva, tak divoký zvířata jsou pořád 20 z 20, což je super. A znamená to, že kdyby se sem někdo přistěhoval, jakože by se sem mohl přistěhovat, tak já v současnou chvíli nabůstuju lovecký tábor, naplním jeho kapacitu a budu doufat, že díky tomu budeme mít více jídla. Je to pasivní příjem, ale my bychom měli mít i pasti, které by nám měly slibovat tady ve vývoji, ano, stále pasivní příjem masa. Takže díky tomu bychom měli aspoň nějak mít zabezpečeno to, že masa nebude ubývat. Já teda v to doufám, já teď to mám puštěný narychle. Ta zvířata, ne, neubyla. Pořád 18-20 a vy pracujete, děláte usně, což je super, děláte maso, makáte na tom. Krásná, nádherná práce. Skutečně si dáváte záležet tady se svojí prací, což já jsem samozřejmě velice, velice potěšen. Můžeme se na vás v dešti podívat zblízka. Dobře, tobě zmizela kejtička, rozumím tomu, zmizela ti kejtička, ale budu věřit, ty válíš v tom bahně. Nebudu to komentovat, ale maso máme, nakládáme, sorry, že překážím. Takže doufejme, že tohle to funguje dobře. A jdeš na lov, takže jo, dobrá práce. Ale co, kašlu na to, bydlení pro všechny, i tady se může se bydlet, je. Aspoň jeden baráček, kdyby se sem... Tohle mě nepustí. Tohle z toho místo je asi úplně debilní, takže kdyby třeba... Kdyby se mi sem vešel s jednou zahradou, ale oni se mi sem prostě ty baráky nevejdou. Dobře, tak fajn, tady barák nebude, ale mohl by být třeba tady, ne? Nějakej. Kdyby jsem třeba... Ho jsem jako vecpal tímhle tím způsobem. Mně se líbí totiž, jak se vyplňuje ten prostor. Dobře, tak ne. Ne, tady to nebude. Tady. Ale jeden dům mi mohl být tady, že by tu ty lidi jako... Nějak... To je vůbec blbost, dobře, najdu něco lepšího. Myslím si, že tady tohle místo bude takový jako přirozený. Ale mě jako vadí, že to nevypadá tak hezky jako středověce. Nemáš dost boží náklady na stavbu. Jo, skvělý, naprosto skvělý. Už jsem možná zjistil, jak se přiřazuje ten dobytek. Kdo se sem přiřadil? Počkej moment, dobytek. Je tu kůň! Kůň Linhart čeká v obchodní stanici! Zatraceně dobrá práce. Evidentním problémem je, že my asi veškerý dřevo, který uděláme, tak spotřebováváme mnohem rychlejc. A já díky tomu nemůžu stavět baráky. A dřív jsme měli dřeva jakoby spousty, ale teď ho prostě nemáme, protože já ho vzdělávám okamžitě na prkna nebo palivový dříví. A já nemůžu stavět...
Já nemůžu stavit, když nemám dřevo, že jo? To je prostě zásadní, jako zásadní problém, který asi úplně... Ale moment. Moment, ne. Problém bude vyřešen. Problém bude vyřešen a bude vyřešen velice jednoduše. Já když totiž postavím stáje, a když postavím břevno tady, stáje, které jsou v téhle kolonce logistika, oh wow, to by se měl zvládnout, že jo? Tohle by se měl zvládnout. Takže okamžitě teď někdo začne stavět tuhle věc, já to přidám, jak jsme na tom se samotným jídlem, 30 masa. A 8 z 20 zvířat, 6 z 20 zvířat. Každopádně zažehnali jsme potravinovou krizi. Aspoň částečně. A teď už byste neměli lovit, takže teď se budete flákat, že ano. Já stáhnu jednu... Ne. Stáhnout jednu rodinu. Jednu rodinu stáhnu, bude tady pracovat jenom jedna. Ty mi pomůžeš s mým břevnem, protože z lovce se najednou stane stavitel. Takže břevno máme. V momentě, kdy břevno máme, tak ho můžeme vylepšit na malou stáj. Upgrading, výborně. Pustíme se do upgradeování. A jelikož máme malý stáje, tak já si můžu objednat... Jak to, že jenom jedno? Já si chci objednat dva. Dobře, on bude dostupný za další 30 dní. Musíme 30 dní počkat, než si budu moct objednat dalšího volka. A našetřil jsem trochu dalšího dřeva. Zbylo nám jedna kláda, ale můžu postavit tři další domy. Tři další domy jsou ve výstavbě. A za další 4 klády mohu vyrobit opět další držební dům druhé úrovně. Nemůžu ještě další? Ne, nemůžu, protože nemám tradičně klády. Nejsou klády. Hele, ale i přesto, že to běží jakoby narychle. A podíváme se na jídlo, tak máme 42 masa, máme poměrně dost palivový, no, palivovýho dříví není úplně moc, ono to pořád je jídlo na 4 měsíce, palivo na 2 měsíce. Ale v momentě, kdy dostavíme tohle, tak bychom si mohli dovolit, nebo respektive budeme doufat, že se sem přistěhují další lidé. Máme spoustu peněz v bohatství regionu, což je velice, velice důležitý. A zároveň i já třímám ve své vlastní osobní pokladnici obnos peněz, který... Já nedokážu asi říct, jestli je v této hře značný nebo není, ale jako je to nejvíc, co jsme kdy měli. Takže 376 guldů je hodně. Kdyby prostě cokoliv, tak můžeme prostě nakupovat. Co se stalo? Někdo něco ukradl? Nebo ne? Období sklizně skončilo. Já to chápu, že období sklizně skončilo, ale proč to skočilo takhle debilně? Palivo na jeden měsíc. Kurva, palivo na jeden měsíc a ona se určitě spotřebí... ta spotřeba bude stoupat. Je mi to úplně jasný, že spotřeba bude stoupat. Držební domy se dokončují, máme říjen, což je v pořádku, období sklizně skončilo. Bude se pěstovat len. Ty vole, to je na hovno ten len. Pracuje tady někdo? Tady nepracuje vůbec nikdo. Samozřejmě, že tady nikdo nepracuje. Ano, já vím, palivové dříví... S palivovým dřívím je to špatný, my jsme si toho všichni vědomi. Tak jo, vy jste tohle z toho dostavili. V tenhle ten moment já teda použiju jednu z rodin... tomu, aby pracovala v dřevorubeckém táboře. Vy budete dřevorubecký tábor. Sakra, to už je daleko všechno tohle. Dřevařská chýše... Ne. Dřevařskou chýši ne. Dřevorubecký tábor. Vy byste měli chlapcí začít... Já nevím. Tak sekejte... Kde to máte blíž? Vy jste to tady všechno vysekali, ty vole. Aha, třeba tady. Máme novou rodinu. Kácí se. Teď by mě jenom zajímalo... Zdali tady už máme... Já chci dalšího volka. Za dobytek bylo zaplaceno a dobytek byl objednán, tak já bych byl rád, kdyby... Hans? Hans někoho následuje? Přibyl Hans? Kde ho můžu najít? Kde? Ještě ho asi nemůžu najít, nedá se nic dělat. Uvidíme, hra nechci, aby byla pozastavená, aby běžela. Uvidíme, kde se objeví Hans. A zároveň se podívejte na naší Hauptstraße, která je v podstatě lemována již téměř držebními domy druhé úrovně, což znamená jednu zásadní a velice významnou věc, že máme další nový bod. Tak a teď je to velice, velice náročný, pro co se rozhodnout. Já mám 3 adepty, mám, nebo de facto 4, protože dřevěný uhlí by nám pomohlo pomoci vyrábět 2 jednotky uhlí z jedné jednotky palivového dříví. Čiž bychom zdvojnásobili, ale potřebujeme budovu, která to bude dělat a která se o tohle z toho bude starat. Nicméně pořád by nám to pomohlo s problémy s palivovým dřívím. Nebo si vyrobíme základní zbrojířství, protože samozřejmě
jednotlivý kroužkový a plátový zbroje by byly potřebný minimálně do budoucna. A je mi jasný, že dříve nebo později budeme potřebovat jako bojovat s Hildeboltem von Benenreute. A věřím tomu, že pokud se mu postavíme v plátový zbroji, tak to bude asi mnohem zajímavější, než aby proti němu stála domobrana. Nebo uděláme pokročilé stahování kůže, což je zdvojnásobení množství masa, který nám lovci získají, a lovci nás teď vlastně de facto drží a drží nás i přes zimu. A nebo uděláme těžký pluh. A orba bude efektivnější. Další dům je třetí úroveň či vyšší. Já se podívám, co znamená třetí úroveň a jak se na třetí úroveň dostat. To už jsou jednotlivé tašky. Tohle to ale není úplně nesplnitelný v současné chvíle. A my potřebujeme jídlo. Pořád budeme potřebovat jídlo. Palivový dříví, já si myslím, že s palivovým dřívím máme na jeden měsíc. A vydržíme to ještě chviličku bez přilep. Já se domnívám, že to ještě chvilku bez přilep vydržíme. Palivový dříví nebo přilby. Protože pak vývojový body je čtvrtá úroveň, že jo? To už nebude tak jednoduchý. Takže já by sem... Pokročilé stahování z kůže, sorry. Myslím si, že tohle to není špatný krok, ale pořád by sem chtěl mít jistotu toho, že prostě jídla bude dostatek. Každopádně Hans... Tu je. Kam jde? Kam jde? Hans šel pryč? Hans nebude nikoho následovat, protože já tady přiřadím Hanze. A doufám, že Hans... Ne. Jak to, že... Hans následuje někoho úplně pryč a fajn. V tom případě ty teda budeš pracovat tady v tomhle tom dřevorubeckém táboře a sem ještě 21 dní a pak bude dostupný kupec. Skvělý, naprosto skvělý. Problémem je, že naleziště železa bude za chviličku bude úplně prázdný. A my sice budeme mít možnost slévat, ale to železa tady je prostě málo. A tady je naleziště jílu, je tady ještě něco jiného, bobule ne, ty už jsou prázdný. Naleziště jílu, já by sem mohl, zatímco mám dvě volné rodiny, začít jíl těžit zde. Vykácejí se jednotlivé stromy, což nevidím jako nějaké extrémní drama. A cesta je odsud nedaleko, takže postavíme cestu tímto způsobem. A třeba takto, myslím si, že to nevadí. V momentě, kdy tady tohle vytěžíme, tak stejně dojde k tomu, že... Ty stromy zmizely, nebo je někdo vykácel? Teď jako nevím, jestli nám přibyly 8 dřeva. Máme 69 prkna, 250 kamene. Sakra, naleziště železa není úplně optimální, že takhle rychle to padá. Každopádně přistěhovala se nám sem nová rodina. V tom případě jeden člověk vyžaduje doplňování paliva. Aha. Pokud to vyžaduje doplňování paliva, tak to samozřejmě chápu. A vedle naleziště jílu by sem mohl začít stavět ne obydlí, ale průmysl. A začít zde vyrábět jednotlivé tašky, a bude to vyrábět třeba tady, ať se tam nekácí, ono je to stejně hned vedle. Mělo by to být dostatečně efektivní k tomu, ukaž, jak jsme na tom. Jídlo 4, 2 masa. Fajn. Okamžitě začněte lovit, chlapci, okamžitě začněte lovit. Stačí nám jeden člověk, který bude budovat, ale 2 masa a 4 vejce není moc na zimu, je to dost málo, popravdě. A... Palivovýho dříví máme hodně. Jak to, že máme jídla jenom na 2 měsíce, zase tohle je prekérní situace. Nějakým způsobem tuhle zimu přežijeme. Nějakým způsobem. Jako věřím tomu, že to bude dramatický, ale nějakým způsobem to zvládne. Objednat volka. Okamžitě chci dalšího volka. A pořádně jsem si ani nevšimnul, že máme jednu zabydlenou rodinu, která odpočívá doma.
co má znamenat tohle, že tady někdo odpočívá doma. Ne, žádné odpočívání doma se konat nebude. Pokud odpočíváte doma, budete využiti k tomu, abyste stavěli další z řady rodinných domů. A máme akorát 8, takže to udělám takhle. Tohle nevypadá moc středověce, ale zase to bude funkční v podstatě rozložení toho města, který se bude dát nějakým způsobem možná docela dobře bránit. Nebo taky ne, kdo ví. Ve stáji není dost místa. Tady je volek. A tady je malá stáj. A tak přece tady by prostor ve stájích 2 ze 2. A prostor ve stájích 2 ze 2. Dobře, fajn, postavíme další stáje. Teda, já teda postavím ještě třetí břevno někam sem. Tady se vejde ještě u cesty. Takže tady bude naše taková stájová část. De facto ve větrném mlýně asi teď taky nemusí nikdo moc pracovat, že jo? Jako jen tak, když nad tím přemýšlím, a v obecní peci asi úplně taky ne, protože to teď nejsou jako nějak extra budovy, které by vydělávaly. Každopádně držební domy začínají fungovat, nebo respektive fungovat, ne úplně fungovat, nicméně dostavovat se. Díky tomu, že jsem uvolnil jednotlivé obyvatele, tak vidíme sami, že krásně tady chtěl jsem říct, že tady krásně probíhá ta stavba, ale já když to proběhnu tady někomu přes zahradu, tak se můžeme podívat sem a vidíme tady rozvoj jednotlivé kurníčky vzadu. Nádherná, nádherná práce, stavba. Stavíme čím dál tím více baráků nám tady roste. Tady je mimochodem naše kovárna, pokud se nepletu, ano. A zde by se měly vyrábět luky, toto je naše šíparství, zasek jsem se oplot. Dobře, tak je to šíparství. Tohle stoje, teď mě tak napadá. Jestli já si nepodrývám svůj feudální systém tím, že tady umožňuji v podstatě živnost, což znamená, že jsem tady položil v podstatě stavební kámen živnostenského podnikání, s čímž nejsem úplně spokojený. Na druhou stranu musím uznat, že toho kováře potřebujeme, no tak OK. A on pracuje. Ona pracuje. Je mi jedno, kdo pracuje, hlavně, že pracuje. A držební dům další úrovně může být postaven zde a tím si myslím, že... Ne, ještě tady nám jeden chybí. Ještě tady nám jeden chybí. Každopádně 4 klády by neměl být takový problém. Máme další novou rodinu, což je naprosto samozřejmě skvělý. Bohužel mi tak dochází, že čím víc lidí, tím víc budou chtít jíst. Ale... No a my budeme pěstovat len příští rok. A dojde nám železo. Jako velice záhy nám dojde železo, což není úplně optimální. Vzhledem k tomu, jakou prekérku máme s naším dřevem, tak já tu jednu rodinu přiřadím do dřevorubeckého tábora. A budu doufat, že nám to aspoň jako vykompenzuje ty ztráty toho dřeva. Ale zase bych byl nerad, aby káceli tady. Já bych potřeboval, aby káceli tady. Jestli já si nepostavím spíš nějakého lesníka, který by nám to tady zalesňoval, to by jako by nebylo vůbec od věci, aby se o tohle staral. Ale to asi stejně bude trvat nějaký čas, než veškerý ty stromy vyrostou, takže nemá smysl to až zas tak dramaticky řešit. Každopádně 6 dřeva můžeme postavit i tenhle ten držební dům na další úroveň, ale nezbývá nám určitě... Dobře, fajn, tohle je prkna, dopravované zboží, 2 prkna sem dopravíme. Kolik my máme? My máme 116 válečných luků. To je docela dost luků, ne? Jako asi zřejmě bych řekl. A tady 4 železa. Jo. 4 železa. No na druhou stranu, když nad tím přemýšlím, tak v momentě, kdy já dokončím tohle, v podstatě to vytěžím, tak a tady je taky držební dům, ten můžeme také upgradeovat, je tady ještě něco, tebe taky upgradeuju, protože proč by jsem tě neupgradeoval? A tebe už upgradeovat nemůžu, protože mi zase nezbývají klády, naprosto klasicky. Každopádně lidé přicházejí, jejich čím dál tím více a možná tu hru trošičku zpomalím. A tady probíhá stavba držebního domu, tady probíhá stavba držebního domu, tady už tedy neprobíhá, protože ono dřevo. Ale vy byste... Hornický tábor je asi zřejmě... Deposit exhausted, ano. Hornický tábor, fajn. V tom případě já ho tu nechám, kdyby jsem se náhodou dostal někdy na hloubkovou těžbu, ale úplně to nehrozí.
Každopádně tyhle lidé mohou začít pracovat zde a začít těžit hlínu. A jílová pec bude vyžadovat doplňování paliva, samozřejmě. Tavírna také bude vyžadovat doplňování paliva, ale tady už se taví a už se vyrábějí jednotlivé železné disky a ingoty. A my máme sečné zbraně, máme 35 sečných zbraní. Já přemýšlím, jestli... Nepřepnu tu výrobu sečných zbraní na něco jiného, ale držební dům druhé úrovně, držební dům první úrovně, takže ty půjdeš na druhou úroveň. Pomalu a jistě jednotlivé upgradey posouvají naší společnost vpřed. Oh. Tady by někdo měl bejt, určitě by tady někdo měl bejt a měl by dělat něco zelnu. A když bude dělat něco zelnu, nemělo by se... Farmářství, moment. Ovčí farma, ne. Větrný mlýn, ne. Obecní pec, ne. Co se dělá zelnu, sakra? Jo, takhle. Len je nad Kalcovskou dílnu. No, to dává smysl, ale... Nejsem si úplně jistý, jestli Tkalcovskou dílnu zcela nutně potřebujeme za současné situace. Asi bych řekl, že úplně ne zcela. Já vím, že mě budete asi proklínat a řeknete mi, že to je blbost, ale já postavím lesnickou chýši, o který se domnívám... Já kdybych jí... Moment, já si tady musím vytvořit systém nějakých stezek, které budou racionálně fungovat, což znamená, že... Tady bude jedna cesta a tady bude druhá cesta a takhle nějak by tady mohla být třetí cesta. A díky tomu, že tady ta cesta, tady se mi asi nepodaří to propojit. No nic, tak lesníka dáme ho sem. Tady bude lesník a až tu bude, tak mu řekneme, ať tady tohle to nějakým způsobem zalesňuje, aby tyhle ty lidi nemuseli kácet až takhle daleko. Ale ještě se, a tohle je zase důležitý. Jak tady musí být svatyně, sakra, svatyně. A teda krom toho, že máme dřevařskou chýši, která produkuje palivo, budeme mít lesníka, tak se domnívám, ne těžba, ale průmysl, že je naprosto důležitý je, co, ne, sladovnu ne. Kde se, zatraceně, kde se vyrábí to debilní uhlí? Tak jo, jsme na chvíli trošičku v řidi, protože nemáme vývojovou větev. A budeme si muset prostě chvilku počkat. Divoká zvířata se přesunula. Protože vy idioti kácíte tady, to je právě úplně na hovno, že ta divoká zvířata se... To je právě úplně na prd, já potřebuju... Už já potřebuju, tohle ne, ty vole, tohle ne, takhle to nejde dělat. Já potřebuju, aby vy jste byli třeba tady, kácejte. Tohle to bude vaše oblast. Nedá se ta oblast ještě přidržením nějakého tlačítka zvětšit, že by se... Dá! Dá se zvětšit podržením CTRL. Hír, tohle je vaše oblast. Každopádně zpátky k tomu palivu. Nemáme větev, ale my budeme potřebovat dílovou pec, která vyrábí tašky. Já sem dám jedni lidi, kteří tady budou pracovat. Vy děláte něco s tím lnem? Dobře, něco málo děláte. Asi zřejmě... Řešíte len. OK. Oplocení, vývojová větev hnojení nám chybí. No, dobrý, chápu. V pohodě. A lesnická kýše je hotová. Já sem zaměstnám jednoho člověka a řeknu ti napojeno na cesty, kde ty budeš mít pracovní oblast. A já se domnívám, že ta pracovní oblast bude idiota, bude sázet i na tom poli. Je přibližně tady. Tady bude pracovat. Tohle to bude území, ve kterém náš lesník začne pěstovat stromy. A já objednám další zvíře, protože si to můžu dovolit. Je to, mě baví objednávat zvířata, dobře, ale tady máme přiřazený zvíře. Potřebujete vy přiřadit třeba nějaký zvíře? Ne, vy nemůžete. Vy nemůžete mít zvíře, ale pila by mohla mít. Pile přiřadím samozřejmě zvíře. Má přiřazený dobytek. Lesník? Může mít? Ne, nemůže mít. Vy máte. Koželužna, ta ho asi nepotřebuje, ne? Je tady někdo, kdo by potřeboval třeba statek, by mohl potřebovat zvíře. Fajn, tady tohle ještě není úplně doladěný. No nic, zatím zvířata necháme zvířatama a uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Úplně dobře na tom nejsme s sídlem. Ale stěhujou se sem další lidé. Lovecký tábor funguje a... Moment, pokročile, já vás musím nastavit
Já vás musím nastavit tady do téhle oblasti, kdyby se ty zvířata zase přesunuly, ale lovte primárně tady, jo, chlapci. Tak jako tak, stabilizovali jsme dřevo, jídla máme, tady je to lepší vidět, na 3 měsíce, paliva na 2 měsíce. Na 2 měsíce dřevařská chýše... Vy nemáte, ještě byste potřebovali, možná jeden člověk by tady mohl pracovat, že ano? Dobře, budou 3 lidé, kteří budou prodávat, prostě budou prodávat palivový dříví, protože jiní idioti si to kupujou, dobře, ale OK, stavba byla dokončena. Jak to vypadá v jednotlivé části zde? Jílová pec, palivo máme, vyrábíme tašky. Vyrábíme tašky, vy kutáte a vypálíte. Kolik já potřebuju, tady je šípařství. Kolik já potřebuju? Požadavky nejsou splněné. Ha. Tak jo. Co my potřebujeme? Potřebujeme oblečení a potřebujeme pivo. Fakt. Jako opravdu, jo? Dobře. Já udělám jednu jedinou změnu. A na místo kurníku postavím třebou boty. Počkat. Počítají se boty mezi... Boty, oblečení, pláště. V tom případě, když já tady udělám ševcovskou dílnu, že to mi zase přeřadí ty lidi na řemeslníky a to není úplně dobrý. Já s tímhle s tím budu muset chviličku počkat maličkou. Tohle to, ajajajajaj, tohle to není dobrý, já fakt budu muset počkat. Každopádně tady mohu upgradeovat úplně masivně, můžu provádět upgradey zde a myslím si, že jsem, dobře, tady už mi nevyšly klády. Požadavky nejsou splněné? A nabídka stánku s jídlem. Každopádně celá tato část je ještě v tuto chvíli upgradeovatelná. Naše dvě rodiny vylepší tohleto všechno a díky tomu mi to otevře další možnosti jako kalcovství a bla, všechny tyhle ty další záležitosti. A v momentě, kdy budu mít kalce, tak budu mít vyřešené jídlo. Já bych ale mohl... Já pěstuju len, že jo? Pěstuju. A když budu mít len, tak by jsem si mohl dělat přízy. Na druhou stranu také... Také... Mám spoustu... různých kůží, z kterých bych mohl vyrábět v tkalcovské dílně. Dobře, fajn, nějakým způsobem to tady poladím potom, až to bude hotový. Ale koupím si ještě jednoho volka. Úplně teda nevím, čemu mi přesně bude, ale pořídím si ho. A jen tak ze srandy, když na to koukám, my máme 57 sečných zbraní a 156 válečných luků. Je tu nějaká možnost, že by jsem v podstatě... Zabral tohle z toho naleziště, je tady bohaté naleziště na divoká zvířata, je tady naleziště železa, bobulí a naleziště jílu. Jsou tady teda, je tady bandit camp, ale bandit camp by nemělo být nic, s čím bychom si neporadili, aspoň teda doufám, a navíc tady žádný bandity teď nevidím. Zabrat pomocí vlivu. Jenže my nemáme dostatečný vliv. A králova přízeň také není úplně... 949. 949, jo? Mhm. Vylepšováním kostelů a sídel. Mám plán. Já mám zatracený plán, jak tohle s tou uděláme. Na mapě se Robešův týnec nachází zde. Tohle s tou území ještě není obsazené. Takže my můžeme předpokládat, že útok přijde odsaď, anebo v budoucnu odsaď, pokud s tímhle s tím něco neuděláme. A kolik my máme surovin? 31, kamene máme 250. Myslím si, že je nejvyšší čas, abychom začali opevňovat, čímž by nám teda měl vzrůst v podstatě by nám měl jako vzrůst vliv. Daň z pozemků, dobře, desátky jsou 2%, to je v pohodě. Ztráta obliby je taky v pohodě. Takže, když dáme otevřít úpravu hradu. My máme strážní věž 1, ta je v pohodě. Berní úřad máme. Vnější věž. Brána.
A kdyby jsem postavil bránu, jenomže já bránu nemůžu postavit, protože na ní nedosáhnu, že jo, dobře. Takže vnější věž, sem by se mohla, sem se vnější věž nevejde, ale mohla by se vejít. Mně se sem nevejde věž, moment, sem se vejde věž, buch. Jedna věž bude tady. Teď už se někam dostáváme, nemůže být tady, ale v momentě, kdy je věž tady, tak by mohla být samozřejmě i přibližně někde zde, což je naprosto fenomenální. A díky tomu, že může být tady, tak hradba brány, já jsem chtěl bránu mít, dobře, to je debilní, to je takhle bude brán, takhle bude, ne, takhle bude brána, tadle věž, tu je, a, ok, fajn, tady jsou, dobře, možná dvě brány jsou, možná, víte co, tady bude brána a s tím zatím počkáme, jo, tady bude brána, tohle to si myslím, že je OK. Tak, tady bychom to měli připravený, ten vliv bude sahat až sem. Jednotlivé věže se časem postaví a od nich potom povedeme v podstatě možná nějakým způsobem to opevnění, já jsem se měl opevnit někde úplně stranou sám a ty lidi nechat na pospas, Tohle není úplně dobrý, ale uvidíme, jestli teda v momentě, kdy to dostavím, jestli mi ten vliv vzroste nebo ne. A byla spatřena nepřátelská jednotka, která je zde. Lupiči, Outlaws, samozřejmě, ale tentokrát bychom měli být připraveni. A víte co? Já mám docela dost peněz. Takže, když půjdeme do samotného vojska, já mohu svolat svoji družinu, mohu svolat kopiníky domobrany, vytvořit nové jednotky. Já si můžu udělat archery, určitě. A můžu si udělat pěšáky domobrany, můžu si udělat, dobře, chybí vybavení. Máme 13 kopií, máme 59 sečných zbraní, takže i tohle z toho může fungovat. A já můžu udělat ještě jedny lučišníky, že ano. Jo, tohle z toho by mohlo zatraceně fungovat a... A začneme se svolávat a tady bude, zde budeme bojovat, zde zvítězíme, otevřeš panel, upravit družiny, moment, ale zatraceně, tady se dá vylepšit, tady se dá udělat spousta zajímavých věcí, Ježíši Kriste, tady se dá dělat spousta zajímavých věcí a může se mu, dobře, co se mu změnil, oh wow, tady je toho strašně moc a můžou se měnit barvičky, tohle je neuvěřitelně dobrý, tahle hra mě nepřestává překvapovat a co já si můžu, dobře, za peníze, najal jsem si člena z družiny. Nemu se ještě jednoho člena družiny, dobře, chci mít členy svojí družiny, dobře, to je, zavřít, já, ne, tady, ne, moment, teď potřebujeme dělat něco důležitýho, teď se potřebujeme svolat a můžeme se svolat všichni najednou, dobře, svolejte se, potřebujeme lučišníky, takže kam svoláme lučišníky, lučišníci budou, nic se nemůžou svolávat, víte co, já to udělám tady. Jeden lučišník a vás svoláme taky, vy jste druhý lučišníci. Chybí vybavení. No, jestli chybí vybavení, tak to není úplně dobrý. A nejhorším si můžeme najmout žoldáky, ale asi ještě chvíli ne.
Ještě vydržíme, možná. A naši lidé, naši lidé se vybavili. Naši lidé se vybavili a podívejte se. Běží do zbraně a běží na svolaná místa. Všichni naši lidé vybavení. Jednotlivými zbraněmi se zde scházejí. A scházejí se k obraně, ano. Takhle se mi to líbí. Tak jo, kde máme nepřátelský nájezdníky? Kde jsou? Moment. Tady někde... Kde jsou ty nájezdníci? Aha! Je jich jenom 18. Dobře, a blíží se po hlavní cestě. Což znamená jednu jednoduchou věc. Vy se přesuňte přibližně sem. Roztáhněte se tímhle způsobem. Takhle nějak si sem stoupněte. A naše jednotky se okamžitě přesouvají. Ano, už je vidíme. Je to 2x18. Je to přibližně jako minule. Ale já si nejsem vůbec jistý, zdali v tuhle chvíli nepřítel... 3x18, fajn. Mají štíty? Mají malý štíty. Prdele, je jich hodně. 4x18. 4x18 je dost. 4x18 je hodně. Amen. My budeme hlídat, kudy oni budou přicházet, ano? A nepřítel je tady. Vy se přesuňte sem, do téhle pozice. Vy jste zahájili palbu. Přesně tak. Takhle to má vypadat. Palte dle uvážení. Palte. A šípy letí. Jsou zde nějaký zásahy? Bohužel. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že... Chlapci, já jsem řekl, že vy se přesunete sem, jo? Vy se přesunete sem. A vy... Sem. Dobře, zautočte, obrana. A vy se braňte. Vy utečte zpátky. Vypalte, Ježíši Maria. Pálit. Vůbec nevím, jak se tohle dělá. Každopádně střílíte napřímo a vy střílejte taky napřímo. Měli byste pálit dobře. Pálit raně ze zadu. Naštěstí tyhle ty idioti. Dobře, oni nepřítel se brání. Ty lučišníci přece musí něco udělat, ne? Musí je nějakým způsobem pobít. Sem palte. Vy palte sem. Zcela napřímo. Tohle to vypadá, že je tady trocha nepřátel a asi do nás ty vole sekaj. Oni do nás sekaj. Dobře, fajn, potřebujeme peníze. Dorazí do Eichenau. Najmou tyto žoldáky, podepsat smlouvu. Výborně. Odkud ty žoldáci jdou? Už jdou. Nájemní lupiči. Dobře, máme nájemné lupiče, kteří jsou zde. Kurva, kde? Odkud jdou? Odkud ty idioti až jdou? Problémem je, že nám nepřítel pomlátil všechny lučišníky, protože to neumím ovládat. Dobře, tak já přidám rychlost a budu doufat, že... Mám obavu, že naše jednotky byly poraženy na hlavu trošku silnějším vojskem, což není úplně dobrý, a byla zničena. Oni loupí. A naše jednotky se nehejbou. A oni loupí moc. Nepřítel rabuje. Rabuje strašně moc. A vznikl požár a... myslím si, že tohle je poslední díl, který jsme dneska nahráli, protože jsem nebyl
úplně schopnej uchránit naše království před nájezdem lupičů. Myslel jsem si popravdě, že ty lučišníci nám pomůžou trošku víc. A pravdou zůstává, že v Roběšově Týnci jaksi vzplál chaos. A já úplně nemám co bych tomuhle z tomu řekl. Na druhou stranu, já vím, byli jsme mírumilovná vesnice, ale chtěl bych říct, že tohle to není, že spoustu vesnic potkal podobný osud jako Robešův Týnec, kdy se stali terčem nájezdu a někdo je vypálil a sami vidíte, že je to docela utrpení a pobili všechny muže a znásilnili všechny ženy a ukradli nám veškeré jídlo a myslím si, že tohle je závěrečný díl, protože už to obnovovat nebudeme a asi se posuneme k nějaké jiné sérii, která mi jde trošičku lépe. Jo, ale můžeme se pokochat tím, jak naše vesnice hoří. To je samozřejmě věc, kterou jsme nechtěli vidět. Po druhou stranu uznávám, že ty nájezdy jsou velice, velice impozantní, zvlášť tady z toho pohledu třetí osoby. A ještě to, jak praskají ty dříve. Lidi hasí. Ty lidi hasí. No. A já si úplně nejsem jistý, jestli má smysl nějakým způsobem pokračovat a asi to vidím tak, vážení přátelé, že jsem říkal, že tohle to bude krátká série, aby jsme si ukázali, jak Manlords funguje. Netušil jsem, že takhle krátká, ale pořád jsme se vešli do 5 dílů, takže jo, vypálili mě. Vypálili mě hodně. Vypálili nás fakt hodně. No, já bych možná na závěr tady tuhle hru trošičku shrnul. Hele, ono to není vůbec jednoduchý. Čekal jsem, že to bude trošičku jednodušší jako budovatelská strategie. Pravdou je, že u toho zase netrávím tolik času a je to spíš tak, jak jako cítím, jak tuhle hru hrát. Vidíte sami, že jsem samozřejmě podcenil vojenskou přípravu a možná jsem podcenil spoustu věcí na začátku, kdy jsem si neuvědomoval, jak rychle je potřeba tu ekonomiku tlačit dopředu. Možná jsem si měl vybrat trošičku jednodušší scénář, kde bych se nestal terčem nájezdu. Na druhou stranu, vy jste všichni tohle z toho očekávali, takže je mi úplně jasný, že teď se náramně bavíte díky tomu, že náš Robešův Týnec hoří, ale tahle hra je velice komplexní, samozřejmě má své neduhy, asi by to chtělo spoustu věcí dodělat, ale i přesto, že to je Early Access, tak je tady spousta věcí, které principiálně velice dobře fungují. A je vidět, že ty mechaniky jsou velice, velice, velice rozsáhlé. A uznávám, že je potřeba na ně jako velice zásadně myslet, ať je to ekonomika, ať je to jídlo, protože v jednu chvíli se máte dobře a potom je to lusknutí prstu a okamžitě se máte blbě. Mimo to se stáváte terčem nájezdníků. Jo, jednou se ubráníte, možná dvakrát, ale vidíte, jak se ty útoky sami o sobě stupňujou a je více než jasný, že podceňovat armádu není radno. A chce to najít takovej ten přirozený balanc, kdy vy nezačnete stagnovat, kdy se nezaseknete, jako jsem se zaseknul já, tamhle se někdo stal spokojeným, a kdy se nezaseknete jako já a kdy se vám pořád jako daří tu hru posouvat dále. Pořád potřebujete být pod tlakem toho rozvoje
A není to vůbec jednoduchý, protože je to hodně o takovém tom mikromanagementu, toho přehazování jednotlivých lidí tam a zpátky, protože v momentě, jakmile jednou zaspíte, jako se to stalo tady v tomhle tom gameplayi mě, tak vám ujede na nějaký čas vlak a ten čas už se nedá vrátit a prostě potom to nedoženete a máte pocit, že jste se dostali do období, kdy je to dobrý, kdy je to skvělý. No a skvělý to bylo. Do momentu, než přijeli právě nájezdníci a vypálili nás. Samozřejmě, my jsme se k tomu nedostali, ale ty rytířské bitvy zde skutečně fungují, takže je to velice impozantní záležitost, když se tam řežou rytíři v plátových zbrojích a já se přiznám, že moje jediná bojová zkušenost, jediná bojová zkušenost, kterou jsem tady zažil, tak byla skutečně v tom minulém díle, kdy se nám podařilo ubránit se proti původním nájezdníkům, ale nikoli teď. Naši muži se bili do poslední chvíle, stejně tak jako já jsem se s touhle hrou pral až do poslední chvíle. A je to hra skvělá. Pokud máte vůbec chuť a možnost si tady tuhle hru zahrát, doporučuji vám ji. Ta zkušenost, která je osobní, tak je trošku jiná, než asi když koukáte na ten gameplay a uvidíte sami, že je potřeba na touhle hrou jako fakt přemýšlet. A těch mechanik je tady spoustu, je tady spousta mikromanagementu, což už jsem zmiňoval. Samozřejmě vidíte, že se tady kombinují jednotlivé prvky v podstatě výroby, budovatelské strategie, asi částečně a při těch větších armádách je tady kladen mnohem větší důraz jakoby na to, že ty suroviny tlačí ty vaše možnosti a tu paletu možností do toho, abyste měli větší rozsah jednotlivý, jako větší rozsah jednotek. Samozřejmě vy si je můžete kupovat, takže když budete skvělí obchodníci, tak vlastně nepotřebujete spoustu věcí vyrábět. Mě tohle z toho vlastně jakoby úplně nedošlo, možná kdyby jsem tu strategii stavěl teď, tak ji mnohem více postavím na tom obchodě a v podstatě spoustu věcí nakupu, protože se nám podařilo vydělat ve velice krátké době relativně velké množství peněz, když už si tak jako vezmu, kolik ta hodnota těch peněz tady je. A myslím si, že díky tomu, kdyby jsem šel do toho obchodu, tak jsem možná mohl mít ještě mnohem více věcí a dovolit si více věcí, ale dopadlo to, jak to dopadlo, takže vidíte sami, že ne vždycky, i když to myslíte dobře, se prostě daří. Vážení přátelé, mně už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit tady v tomhle tom smutném okamžiku, kdy Robešův týnec spadnul, což jsme ale stejně všichni očekávali. Manderlord, zdali se vrátí na tenhle ten kanál, uvidíme, jo, dost možná se vrátí, ale asi bych tomu dal skutečně čas, jak už jsme se o tom bavili, protože Manderlord, tady tahle série byla v podstatě takovou alternativou. Původně jsem úplně tuhle hru hrát nechtěl, chtěl jsem udělat jenom nějaký úplně základní vhled. Na druhou stranu, když jste požadovali tuhle sérii, tak jsem si říkal, proč ne udělat nějakou malou, uvidíme, kam se dostaneme. Nesliboval jsem si o toho nějaký výrazný gameplay, nesliboval jsem si o toho, že se mi to všechno povede, protože vidíte sami, že to není vůbec jednoduché. Jsou tady určitě lepší hráči, jsou tady určitě lepší kanály, kde ty lidi jsou šikovnější a je to zajímavější než ode mě. Ale nicméně tohle je můj výsledek. Takhle to dopadlo. Dopadlo to vypálením a myslím si, že není to žádný extrémní odklon od historie a navíc tady máme levitační zbylé baráky, takže jo, kdo tohle z toho může říct. Na druhou stranu nikdo ve středověku nežil, takže i tam mohli levitovat jednotlivé trámy. Až hra vyjde plně nebo přijde nějaký patch, tak se na ní určitě podíváme a mrkneme se na to, co ten patch přináší, budeme to tak nějak sledovat. Každopádně je potřeba se připravit i na další sérii, která bude následovat právě po Manderlords. A my se navrátíme ke kořenům kanálu Aircomic a tentokrát si zahrajeme něco, řekněme, z modernější historie z první světové války a bude to The Last Train Home. Řekneme si něco málo o československých legích na Rusy, řekneme si něco málo o jednotlivých představitelích, samozřejmě významných osobnostech, ale nebudu se zaměřovat právě na tyto historická nebo na tato historická fakta. Budu se mnohem více zaměřovat na fakta lokálního charakteru z místa mého bydliště, protože tady máme také legionáře, dokonce o nich vyšla i nějaká kniha, sbírka dopisů, takže vám budu citovat i z té knihy, abyste se dozvěděli něco jiného, protože se domnívám, že taková ta velká historická fakta jsou velice jednoduše dohledatelná a dost možná je mnohem zajímavější pozorovat tady tenhle ten pohled z pohledu mikrohistorie. Ale uvidíme, jak se nám to podaří. Každopádně, pokud se vám tady tahle série a
tohle video líbilo, budu velice rád, pokud mě odměníte lajkem, komentářem a sdílením tohohle z toho kanálu. Nezapomeňte, že máme Discord a nezapomeňte, že máme aktivované členství. Takže pokud byste mě chtěli finančně podpořit v tom, abyste mohli sledovat další mé herní neúspěchy, budu velice, velice rád. V případě, že nechcete být členy kanálu a platit paušální měsíční poplatek, neváhejte a pošlete donate kliknutím na tlačítko. Děkuji dole pod videem. Já už se teď smutně, opravdu smutně, protože prostě jsme pomřeli. Já už se teď smutně loučím z Robešova týnce, vážení přátelé. Tohle to byl moment, já se ještě podívám, co se to tady odehrává tady. Dobře, fajn. My jsme tady nějakým způsobem dobojovali vítězství, ale v tuhle tu chvíli si myslím, že už je to úplně jedno. Že už je to úplně jedno. Já už se teď na vás těším u další série a tohle to byl Manor Lords. Vážení přátelé, velice vám děkuji a zatím na viděnou.